Dobrý večer, začíná mimořádné vysílání ČT24 k výskytu varianty Omikron koronaviru v České republice. Laboratoř Liberecké nemocnice totiž potvrdila první případ varianty koronaviru zvané Omikron. Prověřovaný vzorek patřil ženě, která se vrátila z Namíbie přes Jihoafrickou republiku a Dubaj. Víc už přímo z Liberce doplní kolegyně Barbora Silná. Barboro, dobrý večer. Dobrý večer, my jsme tady před libereckou laboratoří v krajské nemocnici v Liberci a skutečně před několika málo okamžiky přišly první výsledky. Jaké byly a co to znamená, nám teď řekne mluvčí krajské nemocnice Liberec Václav Řičář. Jaké jsou tedy ty první výsledky a co teď bude následovat? Dobrý večer. Mě před chvílí kolegové z oddělení genetiky a molekulární diagnostiky potvrdili, že po té sekvenační analýze s pravděpodobností přibližně 90% mohou potvrdit, že ta varianta Omikron skutečně u té pacientky byla potvrzena, když k tomu podle toho jejich názoru připočtou, odkud ta pacientka přicestovala a jaké tomu všemu přináležejí okolnosti, tak potvrzení té varianty je velmi pravděpodobné. To znamená, že můžeme potvrdit, že ta varianta Omikron u té pacientky je potvrzena. Pokud se nepletu, vzorky byly odeslány i do Národní referenční laboratoře. Bude tedy probíhat ještě nějaké ověření? Ano, kromě toho vzorku, který byl testován u nás v Liberci, jednak klasickými PCR testy, pak tou sekvenační analýzou, tak na stejnou sekvenační analýzu a pak následnou kultivaci byl také dnes ten vzorek odeslán do Národní referenční laboratoře, kde by měl být proveden stejná sekvenační analýza a pak i další analýzy, které by tu variantu Omikron měly potvrdit ještě s větší pravděpodobností než tady těch našich 90% v Liberci. Kdy očekáváte, že i ve vaší laboratoři byste ten výsledek tedy měli mít 100%? Já předpokládám, že další zpřesnění bude v následujících desítkách hodin, pravděpodobně na začátku příštího týdne. Musím říct, že ten výsledek už je takhle velmi přesný. My jsme včera po informaci z krajské hygienické stanice v Liberci dostali informaci o tom, že je velmi pravděpodobný výskyt nějaké nové mutace, takže po té, co byl proveden nejprve antigenní test a pak klasický PCR test, naše laboratoř provedla dva diskriminační testy a po zpřesnění té informace, že je velmi pravděpodobný výskyt této nové jihoafrické mutace, jsme krátce před půlnocí zahájili tuto sekvenační analýzu. Ta sekvenační analýza trvá obvykle den až dva, to znamená, že ten výsledek, který teďka tady prezentujeme a komentujeme, se nám podařilo získat ve velmi krátké době. Vy jste se také podíleli jako krajská nemocnice na tom odběru, nebo pacientka, respektive cestovatelka, přišla sama na nějaké odběrové místo? Já jsem byl informován, že za ní byl vyslán odběrový tým právě proto, že ta naše hygienická stanice v Liberci při tom trasování a podezření na tuto variantu postupovala obezřetně, takže podle těch informací, které mám, za ní vyjela odběrová sanitka. Pokud jste prováděli tu sekvenaci, prováděli jste pouze tohoto jednoho vzorku, nebo to bylo v nějaké skupině případně, protože žena se podle všeho setkala ještě s dalšími cestovateli, na cestě mělo by jich být zhruba 8. Prováděli jste sekvenaci teda pouze tohoto jednoho vzorku, nebo i dalších? Vzhledem k tomu, že se jednalo o sled vyšetření téhleté jedné konkrétní pacientky, tak i tady ta sekvenační analýza byla prováděna pouze pro tuto pacientku. Můžete tedy upřesnit, jak dlouho vlastně celý ten proces, vy jste to naznačil, že včera, nicméně i s těmi odběry PCR testy, i s těmi diskriminačními potvrzujícími PCR testy, jak dlouho celý ten proces probíhal a kdy vlastně se ta pacientka vlastně na vás jako na zdravotnické zařízení obrátila? Pokud mé informace jsou správné, tak ten první kontakt byl někdy během včerejšího dopoledne a od té doby pak běžely všechny ty testy, to znamená PCR test, diskriminační PCR testy a vyvrcholilo to pak samozřejmě zahájením té sekvenační analýzy. Co teď bude následovat, pokud jde o tu ženu? Máte nějaké informace, budete jim třeba převážet na infekční oddělení s ohledem na vysokou míru infekčnosti toho viru, nebo máte už nějaký další plán, který by třeba měl následovat? Já tohle v tu chvíli to nemohu předjímat, to nepochybně záleží na instrukcích od krajské hygienické stanice. Naše infekční oddělení v tuhle chvíli samozřejmě se stará o řadu pacientů. Naše nemocnice má aktuálně hospitalizováno 65 pacientů s covidem
a kapacity stále ještě nějaké máme, takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Nedokážu v tuto chvíli na tuto otázku odpovědět. Můžete tedy upřesnit, přes jaké země žena cestovala, případně jestli je přímo z Liberce nebo z Libereckého kraje? Pacientka je z Libereckého kraje. Já si myslím, že s ohledem na soukromí asi není vhodné sdělovat více informací. Já je konec konců ani nemám. A omlouvám se, ta druhá otázka. Ta druhá otázka, jestli třeba budete ještě někoho dalšího trasovat v souvislosti s ní, protože třeba má příbuzné nebo se vrátila do nějakého zázemí svého, jestli třeba i ty další lidi, s kterými přišla už tady v Čechách do kontaktu, budete trasovat, případně vyhodnocovat ty vzorky. To trasování primárně v gesci krajské hygienické stanice, se kterou máme výbornou spolupráci, to znamená, pokud přijde vzorky od vytrasovaných a odebraných pacientů, klientů, tak samozřejmě naše laboratoř tyhle ty vzorky prioritně vyhodnotí. Ale my jako nemocnice žádné trasování ani další kroky aktivně provádět v téhle věci nemůžeme a nebudeme. Děkuji vám za rozhovor. Tolik odsud z Liberce, kde laboratoř v krajské nemocnici v Liberci provedla sekvenaci vzorků cestovatelky, která se vrátila z Afriky a na 90% se u ní tedy projevila nová nákaza koronaviru Omikron. A my teď další podrobnosti k tomuto tématu připojíme s kolegou Danielem Stachem z vědecké redakce. Dané, dobrý večer. Tak možná obecně, co teď o variantě Omikron vlastně v tuhle chvíli víme? V tuhle chvíli máme, přeji dobrý večer, hned několik podezření. To první podezření se týká toho, že může být nakažlivější nežli varianta Delta, která teď dominuje. Druhé podezření je v tom, že by mohla dokázat lépe obcházet z pohledu viru naše protilátky. Toto podezření, jak to první, tak to druhé, je postavené na tom, že vidíme, že tam došlo k poměrně velkému evolučnímu skoku, a to v jedné konkrétní oblasti. To, že se celkově změnilo a asi v 50 místech, že se změnila ta genetická informace tohoto viru asi v 50 místech, to není až tak veliká změna, ale velkou změnou je, že 32 změn v genetické informaci je na spike proteinu. To znamená na tom klíči, kterým se koronavirus dostává do našich buněk. A to může znamenat za prvé to, že se například dostane do našich buněk snáze, že bude schopný se rychleji množit, že dokáže lépe ovládnout naše buňky. A také to může velmi zjednodušeně znamenat to, že tento povrchový klíč bude vypadat natolik jinak, že naše protilátky ho nepoznají, že nebudou vědět a nebudou schopné se přichytit na ten povrch a zničit ten koronavirus tak, aby na něj úspěšně zaútočili. Zdůrazňuji, že to je ale něco, co v tuhle tu chvíli je podezřením. My to ještě nedokážeme s jistotou potvrdit. Vědci na tom teď intenzivně pracují tak, abychom měli víc informací o tom, jaké vlastnosti tato varianta má. Také se potřebujeme o této variantě dozvědět, jak přesně se šíří, jestli především kapenkami, nebo jestli tam došlo také k nějakému evolučnímu skoku v tom, že se daleko víc případně bude šířit aerosoly. Samozřejmě platí, že vzhledem k tomu, kolik je tam změn, tak v biologii nemůžeme říct, že tahle změna a tahle změna, když obě dvě zvlášť známe, tak dohromady udělají nějakou konkrétní výslednou změnu. Takhle to v biologii nefunguje. Může se stát, že nakonec ten virus zareaguje úplně jinak. Většina těch změn nejspíš nezpůsobí vůbec nic, některé z nich ale pro nás můžou být naprosto zásadní. A ještě jedna věc je, kterou potřebujeme rozhodně zjistit, je, jestli případně bude tato varianta více útočit na mladší populaci, ale hlavně, jaký průběh onemocnění případně bude způsobovat. Ty jsi zmínil celou řadu těch otázek, tak co vlastně teď s tou novou variantou vědci dělají? Pracují s ní v laboratoři. Vědci vezmou tuto variantu a v laboratoři zkoušejí, jakým způsobem například reagují protilátky, a to jak ty, které vytváříme v našem těle díky očkování, tak také ale třeba monoklonální protilátky. Protože my v laboratorních podmínkách můžeme vyzkoušet určité takzvané markery, jsou to různé pohledy, různé možnosti, různé fáze toho, jak se dá vyhodnocovat určitá reakce té ať už vakcíny, respektive protilátek z vakcíny, anebo třeba monoklonálních protilátek, které se podávají jakožto možnost rychle pomoct člověku, který je buď nakažený, anebo měl rizikový kontakt a je u něj vysoká pravděpodobnost těžkého průběhu onemocnění COVID-19. Tohle v laboratoři vědci teď zkoušejí a snaží se zjistit, jak vakcíny budou účinné a také samozřejmě, jak budou účinné právě tyto monoklonální protilátky. Také vědci hledají ten virus a nehledají ho jenom u konkrétních pacientů, nehledají ho
jenom diskriminační PCR a případně sekvenací, ale hledají ho také například v odpadních vodách. A první podezření na evropském kontinentě už také máme. I to by nám daleko víc mohlo říct o tom, jak je případně tato varianta rozšířená. A třetí věc, kterou vědci dělají, je, že už případně začnou pracovat na nové vakcíně, na upravené vakcíně, aby dokázala lépe reagovat na tuto novou variantu, pokud by se prokázalo, že oproti současným vakcínám má tato varianta výhodu v tom, že protilátky dokáže obejít. A společnost Novavax, ta už avizovala, že během několika týdnů může případnou novou vakcínu poslat do testování. A společnost Pfizer, od níž se u nás podalo nejvíc dávek vakcíny proti COVID-19, avizovala, že do 100 dnů budou schopni takovouto vakcínu nabídnout. Evropská léková agentura upravila pravidla pro to, aby případně mohlo schválení proběhnout rychleji. Například se tam počítá s tím, že by nemusela probíhat preklinická fáze testování, ale až ta klinická fáze. Pojí se s tou variantou Omikron nějaké dobré zprávy, případně jaké? Určitě, a to se týká zachycení této varianty. Nejenom to, že se nám podařilo ji zachytit jako takovou, je to 3 týdny zpátky necelé, kdy se podařilo tuto variantu zachytit a přečíst z pohledu vědeckého její genetickou informaci. Druhou dobrou zprávou je, že funguje výborně mezinárodní spolupráce. Uvědomme si, že v Jihoafrické republice byla zachycena tato varianta a my tady v České republice už několik, ne minimálně dní, máme podrobné na vědecké bázi informace o tom, jaké má změny ve své genetické informaci. A za třetí, a to je pro nás nesmírně důležité, dokážeme ji podle všeho docela dobře zachytávat pomocí diskriminačního PCR. Diskriminační PCR funguje tak, že člověk jde na klasické PCR, to znamená ten klasický test, ale v rámci diskriminačního PCR se zjistí nejen, jestli je člověk pozitivní nebo negativní, ale také, jestli tam v jeho vzorku nejsou nějaké mutace, které odpovídají konkrétní variantě. Výhodou tohoto diskriminačního PCR je, že to je levné a rychlé. Nevýhodou je, že potřebujeme vědět, které změny hledáme a musíme na to mít naše testovací sady nastavené. A právě u této varianty to vypadá podle doporučení Národní referenční laboratoře Státního zdravotnického ústavu, že můžeme hledat jedno konkrétní místo a pokud zjistíme, že tam ta mutace není, tak je velmi vysoká pravděpodobnost, že se jedná právě o novou variantu. A to zvlášť ve srovnání s aktuálně dominantní variantou Delta, protože jde o konkrétní mutaci, která se jmenuje L452R, kterou varianta Delta má a varianta Omikron podle aktuálních informací nemá. To znamená, že bychom mohli poměrně rychle zjistit, kdo je tím rizikovým pacientem, koho musíme tedy přednostně trasovat, abychom zabránili co možná nejvíc šíření nové varianty v populaci v České republice. Tolik prozatím Daniel Stach z vědecké redakce České televize. Dané, já ti v tuhle chvíli děkuji, ještě se k tobě vrátíme. My už bychom teď ale měli být ve spojení s Adamem Vojtěchem, ministrem zdravotnictví v demisi. Dobrý večer i vám. Dobrý večer. Tak já vás poprosím o reakci. Co teď, co se mění ve světle prvního potvrzeného případu? Budou ta přijatá opatření nebo restrikce se nějakým způsobem upravovat, omlouvám se, v kontextu toho, že je zřejmě potvrzená varianta Omikron v Česku? V tuto chvíli nikoliv. My jsme přijali jako vláda krizové opatření, které reaguje na výskyt té varianty v zemích jižní Afriky. Ostatně ta paní právě přiletěla z té jedné země, kterou máme vydefinovánu v tom krizovém opatření, tedy z Namíbie, kde víme, že se ta nákaza šíří. Je jasné, že to má velmi dynamický vývoj. Dnes už vidíme, že se objevují případy v Německu, v Itálii a v dalších zemích. Prostě takto se COVID šíří. Nedá se tomu úplně zabránit, dá se to nějakým způsobem zpomalit. A pro nás to opatření tedy v tuto chvíli je platné a budeme se snažit maximálně eliminovat ty rizikové importy z těch zemí, kde se nákaza šíří touto variantou více, to znamená zejména právě v tuto chvíli jižní Afrika, ale ono se to skutečně může rozšířit třeba na další země podle vývoje situace. Já jsem se právě ptal na to cestovatelské omezení i z toho důvodu, že v tuhle chvíli ta varianta už by měla být potvrzena v Itálii, v Belgii, v Nizozemsku. Tak skutečně platí, že mapa cestovatele zatím zůstává neměná? Tak ono, jedna věc je, pokud se potvrdí ta varianta u individuálního případu, kde pravděpodobně se také šlo o nějaký import. A jiná věc je, pokud víme, že v dané zemi se ta varianta šíří komunitně a je to skutečně dominující varianta, což je právě případ
těch zemí v Jižní Africe, proto je máme takto zarazeny. Ale znovu říkám, pokud by se ta situace vyvíjela nějak dynamicky a ukázalo se, že i další země jsou nějak výrazněji zasaženy touto mutací, tak bychom to opatření případně upravili. Předpokládám, že podobně bude postupovat i celá Evropská unie. Cestovatelka z Libereckého kraje, u které tedy je ta varianta podle vyjádření Liberecké nemocnice na 99% potvrzená, měla cestovat s 8 dalšími Čechy. Podle vyjádření mluvčího nemocnice nebyly jejich výsledky nebo vzorky sekvenovány. Je to něco, na co byste se teď chtěli nebo měli zaměřit, na co se liberecká hygiena zaměří? Tak ono to řeší nejenom liberecká hygiena, ale i ve spolupráci s pražskou, s olomouckou, protože myslím, že tam byl někdo ze Šumperka, takže je do toho zapojeno několik krajských hygienických stanic, které vzájemně komunikují. Já jsem s nimi dnes také o tomto komunikoval, šetří ten celý případ. Já jsem mi požádal, tomu skutečně věnou prioritní povinnost. Všichni, kteří byli v kontaktu s danou paní, tak jsou v karanténě v tuto chvíli. Pokud vím, tak se u žádného z nich neobjevily zatím žádné příznaky daného onemocnění, ale v karanténě jsou a budou určitě dále sledováni. My jsme to slyšeli i od kolegy Daniela Stacha. Těch otázek v tuhle chvíli ze strany vědecké obce je celá řada, ať už jde o rychlost šíření, nakažlivost a tak dále. Ale dokážete v tuhle chvíli odhadnout, jestli a jak výrazně třeba bude potřeba přepracovat modely ÚZISu, se kterými ministerstvo zdravotnictví pracuje, i s ohledem na ty predikce počtu hospitalizovaných v České republice? Je to velmi, velmi brzy na to říci vlastně, co tato varianta způsobí. Nemusí způsobit nic, naopak může způsobit nějaké rychlejší šíření. Víme, že varianta Delta má reprodukční číslo 7-8, což je skutečně už tato varianta je velmi infekční. Pokud by to reprodukční číslo, základní reprodukční číslo této nové varianty Omikron bylo ještě vyšší, tak by to samozřejmě určitě vliv na ty modely měly. Na druhou stranu, my v tuto chvíli vůbec nevíme, jestli ta varianta způsobuje nějaký těžší průběh. Ona může být v úzovkách jenom více infekční, ale na druhou stranu nemusí způsobovat nějaký těžší průběh pro ty pacienty, kteří jsou jimi nakaženi. Ostatně ta paní, která je nakažena, tak pokud vím, tak má velmi lehký průběh v tuto chvíli, je tedy očkována. Takže uvidíme, jestli skutečně se potvrdí, že by ta varianta byla nějakým způsobem nebezpečnější. Ještě vás poprosím jednu věc, možná i obecně v kontextu funkčnosti těch protiepidemických opatření. Je podle vás možné předejít tomu, že Omikron zkrátka převládne? Protože v jednu dobu jsme takto sledovali Deltu, ta je teď dominantní, tak hraje nám v uvozovkách do karet to, že teď ty případy sledujeme důkladně, pozorně a snažíme se situaci jako republika podchytit hned od startu? Určitě děláme pro to maximum, ale musíme si uvědomit, že jde o vzdušnou nákazu. Prostě nikdo na světě není schopen koronavirus se zastavit a pokud tady bude nějaká nová varianta, tak my můžeme sledovat, můžeme ji se snažit brzdit, ale pokud skutečně bude mít nějaké velmi vysoké reprodukční číslo, bude se velmi rychle šířit, tak z mého pohledu po té zkušenosti, kterou máme z minulosti, kdy tady byla ta původní varianta, pak varianta alfa, pak varianta delta, nakonec ve všech zemích tyto velmi silně infekční varianty zkrátka převládly. Dneska delta varianta, která původně vznikla v Indii, je prostě dominantní po celém světě i u zemí, které mají třeba i mnohem větší zkušenost s řešením takových situací. Prostě je to vzdušná nákaza a z mého pohledu není možné zabránit tomu, aby se i tato nová varianta šířila. Prvotní komentář od ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha. Já vám za to děkuju. Hezký večer. Díky, hezký večer. A ve spojení už jsme s dalším hostem, konkrétně na telefonu je Pavel Plevka, vedoucí výzkumné skupiny strukturní virologie ze SEJTECu z Masarykovy univerzity v Brně. I vám dobrý večer. Dobrý večer. Potvrzení varianty Omikron v Česku se zdá být jisté, tak co to podle vás znamená, nebo co to pro vás znamená? Tak vlastně tím potvrzením nejen v České republice, ale i v dalších zemích v Evropě vlastně ukazuje, že ta varianta byla rozšířenější, než naznačovaly ty první zprávy o jejím rozšíření v Africe. A tady to naznačuje, že ten virus může být docela infekční.
Z toho, co o té variantě zatím víme, jak rychle se může šířit? Tak to je právě otázka, to jako nezbývá než potvrdit, takže bude vlastně sledováno to, jak začne nebo nezačne populaci nahrazovat tu variantu delta. A na základě toho pak budeme moci usuzovat, jestli je infekčnější nebo méně infekční. Co všechno v tuhle chvíli vlastně o omikronu víme s jistotou? Tak vlastně s jistotou známe genomovou sekvenci této varianty a víme o té řadě mutací ve spike proteinu. Ale to nám bohužel umožňuje pouze jako předpovídat, jak by se mohla jinak chovat, ale s jistotou ty parametry chování této nové varianty neznáme. Ty mutace ve spike proteinu, kterých je 32, tak mají viru umožnit vstup do lidských buněk. Tak jaké to dává variantě Omikron vlastnosti? V čem se třeba liší oproti té variantě Delta? Tak vlastně ten spike protein samotný všem koronavirům umožňuje vstupovat do buněk a tyhle ty mutace, které jsou přítomné v tom spike proteinu, tak můžou ten virus činit jakoby efektivnější v tom vstupu. Ale tohle nezbývá než potvrdit. A druhý aspekt, který ty mutace mohou způsobit, je nižší účinnost předchozí imunity získané ať už očkováním nebo proděláním nemoci nějakou z těch minulých variant koronaviru. Na to jsem se právě chtěl zeptat. Do jaké míry dokáže ta nová varianta obejít protilátky získané ať už očkováním nebo proděláním nemoci? Tak vlastně, jak říkal pan Stach, konkrétně odpověď na to ještě nemáme. Vědci to teď testují. My se v průběhu několika dnů dozvíme, jestli třeba protilátky, které budou izolovány z lidí, kteří byli očkováni, dokážou ten virus neutralizovat, tak to nám dá nějaký lepší odhad, jestli ta varianta je schopná obcházet tu předchozí imunitu. Ale samozřejmě to úplné potvrzení bude záležet až na tom, jestli se tento virus, ta nová varianta dokáže šířit pro očkované populaci nebo v populaci, kde mnoho lidí prodělalo předchozí infekci. Z toho, co zatím víme, jak vlastně varianta Omikron vznikla? A možná ještě podotázka, kam už se dostala, kde všude odborníci zatím potvrdili její výskyt? Tak já bych začal tou první otázkou, jak ta varianta vznikla. Tak samozřejmě tohle jsou trochu spekulace, ale předpokládá se, že ta varianta mohla vzniknout v nějakém člověku, který dlouhodobě trpěl onemocněním koronavirem, to znamená, že měl asi nějaké jiné onemocnění, které utlumilo jeho imunitní systém a ten koronavirus v něm mohl existovat delší dobu. A vlastně to umožnilo té variantě viru jakby naakumulovat v sobě řadu těch mutací a zároveň to vedlo k selekci viru, který je infekční. A co se týká rozšíření, tak vlastně víme o tom, že je zasažena řada afrických zemí, tak třeba Izrael, Hongkong a teď jsme slyšeli o dalších evropských zemích, kde byl tento virus. My jsme také mohli slyšet celou řadu otázek, které je potřeba zjistit, aby se vědecká obec nějakým způsobem shodla na parametrech té varianty Omikron. Tak jaké experimenty podle vás teď vědci musí udělat? Tak jak už jsem zmiňoval, vlastně v laboratorních experimentech bude možné ověřit, jestli ty protilátky, které si člověk vytvoří po očkování nebo po prodělané nemoci, dobře fungují proti tomuto viru. Také bude možné ověřit, jestli ty monoklonální léčiva, jak říkal pan Stach, neutralizují tuto variantu viru. A pak samozřejmě velmi důležité bude sledovat, jestli se ta varianta šíří v populaci. Protože třeba v minulosti, my teď se zabýváme hlavně variantami alfa a delta, nicméně byly vybrány ty varianty beta gamma, které se třeba v Evropě příliš nerozšířily. Takže jakoby teď ještě není možné odhadnout s jistotou, jestli ta varianta Omikron způsobí velké množství onemocnění v Evropě nebo ne. Říká Pavel Plevka, vedoucí výzkumné skupiny strukturní virologie ze SEJTECu Masarykovy univerzity v Brně. Děkuju vám za váš čas, hezký večer. Děkuji, hezký večer. Přidáme pohled epidemiologa, konkrétně jim bude Roman Pribula, někdejší ministr zdravotnictví a člen výboru společnosti a revizní komise České vakcinologické společnosti. I vám přeju dobrý večer. Dobrý večer. Tak, pane profesore, jaká je ta vaše první reakce na téměř jistě potvrzenou variantu Omikron v Česku? Tak jedna reakce je na výskyt u nás v České republice, který je samozřejmě nepříjemný, ale
Na druhou stranu ta hlavní zpráva je spojena s tím, že vůbec tato mutace vznikla, protože má skutečně potenciál být vlastně nejzávažnější z mutací, které tady vidíme, a v podstatě variantou, která by mohla mít potenciál celosvětového šíření, protože například v Jihoafrické republiky vidíme, jak rychle dokázala v podstatě se státi tou převažující variantou a nahradila variantu Delta. Já vás možná poprosím ještě o třetí reakci. Ministr zdravotnictví v demisi Adam Vojtěch říkal, že v tuhle chvíli neplánuje měnit jakkoliv přijatá protipandemická opatření. Tak je to podle vás na místě? Nemělo by se něco změnit ve chvíli, kdy ta varianta se zkrátka šíří? Evropské země přijaly úzus a řada i dalších celosvětových stát nebo zemí v podstatě se rozhodla, že budou eliminovat transporty z této lokality, to znamená eventuální riziko importu nákaz z této oblasti, ale i z literatury je vidět, že takováto opatření nevedou k tomu, že by zabránila skutečně vlastnímu rozšíření, protože s určitým odstupem nepochybně dojde k tomu, že tato varianta sem bude zavlečena. My už ji tady máme a vidíme, že je v Evropě je při schopnosti jejího šíření velmi pravděpodobné, se dá očekávat, že to šíření tady nastane, ale ono je těžké dopředu dělat nějaká opatření. My jsme schopni tady hermetizovat celou Českou republiku, to znamená to šíření tady nastane. My se tady vlastně už zhruba půl hodiny bavíme o tom, že ta varianta je na 99% v Česku potvrzená. Je ale ještě možné, že třeba ten liberecký výsledek Národní referenční laboratoř nepotvrdí, že zkrátka možná ten závěr je v tuhle chvíli ještě předčasný? Teoreticky je možné všechno, nicméně laboratoř by asi nezveřejnila své závěry s tak vysokou mírou pravděpodobnosti, kdyby si nebyla téměř jistá, že k tomu záchytu došlo. Dá se předpokládat i z té anamnézy cestovatelské, že tomu tak skutečně může být. Já se ptám i v kontextu toho, jestli je zkrátka na místě třeba čekat na potvrzení druhého pracoviště před tím, než se budou přijímat další kroky, ať už budou jakékoliv. Musíme si uvědomit, že my tady nějaké exkluzivní kroky skutečně nemáme. To, co je nutné zjistit a to, co bude nepochybně teď cílem laboratorního sledování praktických zkušeností, je to, jestli naše vakcíny, které tady máme v tuto chvíli, kryjí tuto variantu, jak bude klinicky závažná. A tady z těch prvních příkladů, které byly popisovány, se nezdá, že by tam byly zatím nějak velmi závažné průběhy. To znamená, zatím nám nejvíce hrozí to rychlé šíření. Ale to jsou všechno předběžná data, která budou potvrzena v těch následujících dnech. To znamená, kromě toho, že by okamžitě měli koncerny, které vyrábějí vakcíny, pracovat na tom, aby tady byla varianta vakcíny, která odpovídá i této mutantě, tak to další opatření už příliš specifická nebudou. Já vás poprosím ještě možná o odborný odhad, pokud dovolíte. Čeká nás život s Omikronem? Nebo ty varianty mohou koexistovat? A co by případně bylo lepší? Mít tady opatření proti variantě Delta, proti variantě Omikron, proti možné jakékoliv další budoucí? Nebo by bylo lepší to, kdyby jedna jakákoliv převládla? Tato opatření budou podobná bez ohledu na to, jestli tady bude varianta teď či ona. Samozřejmě některé ty varianty mohou se šířit výrazně rychleji, takže budou vyžadovat přísnější opatření. Na druhou stranu dá se odhadovat podle příkladu Jihoafrické republiky a okolních zemí, že schopnost této varianty progredovat je poměrně vysoká. Nicméně nevíme ještě, jestli k tomu šíření dojde i na evropském kontinentu, tak jako tomu bylo v Africe. Říká Roman Prymula, epidemiolog a bývalý ministr zdravotnictví. I vám děkuju za váš čas pro vysílání ČT24. Hezký večer. Naschledanou. A my už tady máme hosta také přímo ve studiu. Je jim Jan Pačes, molekulární genetik z Ústavu molekulární genetiky Akademie věd České republiky. I vám dobrý večer. Dobrý večer. Tak my se bavíme o mutacích COVID-19. Jak vlastně SARS-CoV-2, jak zní ten celý název, mutuje? A co tedy víme o této nové variantě? Tato varianta je zajímavá proti těm předchozím, protože vlastně vznikla trošku z ničeho nic a vypadá, nebo tu
sadu těch mutací, které má, varianta je definovaná sadou mutací, tak má jiné, než mají ty varianty předchozí. Oni na sebe ty varianty jaksi navazují, my je nějak pojmenováváme, ale je to takové kontinuum. Vždycky se přibere jedna mutace. No a sem tam se stane, že je taková hypotéza, o které jsme tady mluvili včera, že v nějakém imunokompromitovaném pacientu, třeba který má ten koronavirus dlouhou dobu, tak nazbírá najednou větší množství mutací a takhle vznikne nová varianta. No a tady tato varianta vlastně vznikla, když se podíváme na ten evoluční strom, trošku na jiném místě a má prostě jinou sadu, než kterou jsme očekávali. A proto je okolo toho teďka také odborné halo. Prostě kdybychom jenom přidali jednu k tomu, co už známe, tak by to nebylo tak obtížné, než mít najednou jinou sadu. Vy jste ve vysílání České televize V zemi v nouzi 18. listopadu řekl, že zatím to statisticky vychází tak, že zhruba každý druhý z nás přidá jednu mutaci k té variantě, ale většina se neuchytí. Tak proč vlastně vzniká těch variant více u lidí s oslabenou imunitou? Proč se uchytí? Pravděpodobně se většinou taky neuchytí. Ono to, tím uchycením myslíme, že ta varianta je úspěšná a vlastně tím, že je úspěšná, úspěšnější než ty ostatní, tak je vytlačí. To už se nám stalo. Alfa přerostla všechny předchozí, delta přerostla alfu. No a teď se uvidí, jak to bude s tou novou variantou. Buď to bude úspěšnější než ta současná delta a potom za půl roku tady budeme mít novou variantu, anebo ne. A potom zůstane delta. Jenom, abychom to dali do kontextu, takových variant už jsme měli několik. To byla ta varianta mu, kappa a tak dále. Já se na to právě chci zeptat, protože delta je, pokud se nepletu, čtvrté písmeno řecké abecedy. Aktuálně ten omikron skloňovaný je 15. pozice. Vím, že nějakých pár bylo vynechaných, ale přesto je to třeba o 10 pozic dál a o těch předchozích tolik nevíme, nebo tolik nerezonovaly společnost? No, nebyly tak mediálně zajímavé. Tady opravdu to bylo trošku i možná nešťastné, protože ten první popis toho, že se ta varianta objevila, byl takový trošku jaksi emotivní a senzační a teď už se to rozjelo a teď samozřejmě na to všichni musí reagovat, tak se o tom hodně mluví. Ale je to opravdu tak, že je to velmi důležité pro ty odborníky, kteří teď vědí, jak mají zareagovat a to jenom si musíme uvědomit, to je úplná nádhera, jak teďka to tady v České republice nebo na celém světě, ale i u nás funguje. Jako velká gratulace kolegům z Liberce, jak rychle vlastně dokázali dohledat, osekvenovat a potvrdit. To je úžasná věc, to by se nám před rokem nepodařilo ani náhodou. Takže máme vlastně také čím zjišťovat ty informace, protože ta varianta se ověřuje diskriminačním PCR a sekvenací, tak jsou ty sady testovací připravené na variantu Omikron? V tomhle při vší smůle máme štěstí. Ta varianta nová Omikron má jedno takové místo, které my už v těch testovacích sadách máme a které ji docela dobře odliší od té majoritní varianty Delta. Musíme si uvědomit, že to diskriminační PCR to hledá jednu nebo dvě mutace. Ale tady máme dobře to místo, které odlišuje tohle, když je tam tahle mutace, je to delta. Díky tomu se to dá vlastně rovnou rychle zjišťovat. Ale to je jenom takový předběžný výsledek a pak se to musí sekvenovat právě, jak kolegové z Liberce udělali. Ono z Liberce také zaznělo, že ta sekvenace trvá den nebo den a půl, pokud si to vybavuji správně, tak kolik procent z pozitivních vzorků takto důsledně, důkladně kontrolujeme? A případně je to dostačující, ať už je to číslo jakékoliv. No, čím víc budeme sekvenovat, tím více toho budeme vědět. Ty vzorky, teďka jak je ten systém zavedený v České republice, ale vlastně v celé Evropě, pravděpodobně na celém světě, je tak, že se prioritně sekvenují hlavně potenciálně zajímavé nebo nebezpečné vzorky. Například sekvenují se hodně vzorky od pacientů, kteří už nemoc prodělali nebo kteří byli očkováni, abychom se ujistili, že nevzniká varianta, která tam uniká, nebo právě u dlouhodobě nemocných pacientů, anebo u takových pacientů, kteří přijedou z rizikových zemí. Takže ty vzorky mají nějaké priority, no a snažíme se osekvenovat, kolik můžeme. Když je vzorku málo, nebo když je málo viru v populaci, tak to stíháme dobře, teď ne, no. Říká molekulární genetik Jan Pačes z Ústavu molekulární genetiky Akademie věd České republiky. Já vám děkuju, hezký večer. Děkuji za pozvání, hezký večer. No a ve spojení jsme ještě s dalším hostem. Na telefonu je Bohuslav Svoboda z ODS, předseda výboru pro zdravotnictví z Poslanecké sněmovny. Dobrý večer.
Dobrý večer. Tak já vás poprosím, reakce na potvrzenou variantu Omikron v Česku a možná reakce na to, že zatím se podle vyjádření stávajícího ministra Adama Vojtěcha v těch opatřeních nic nemění. Tak to, že jsme v České republice prokázali ten Omikron takhle brzo, je na jednu stranu nepříjemné, a na druhou stranu je to obrovská věc, protože když ta laboratoř Liberecká to dokázala takhle rychle prokázat a potvrdit, vlastně se o tom Omikronu hovoří v řádu hodin a my už máme jeden prokázaný, jak to ukazuje to, že ty naše laboratoře skutečně pracují na vynikající, na mimořádně dobré, na dobré úrovni. To je dobrá zpráva, která říká, že i do budoucna se všemi těmi variantami, které pravděpodobně budou přicházet, bychom se měli dokázat po té diagnostické stránce vyrovnat. A ta diagnoza té věci je úplně to první, co vlastně u té každé infekční choroby je důležité. Musíme vidět, jaký je ten původce a vyvodit z toho, nebo najít na tom také to, jak se chová, jak se bude šířit, jak se šíří a jak se chová vůči tomu předcházejícímu typu, v tomto případě toho koronaviru. Já vím, je dobrá zpráva, že jsme to prokázali. Špatná zpráva je, že jsme jednou z prvních zemí, která to prokázala, což je relativně brzo. Já vím, že v tuhle chvíli čekáme na celou řadu odpovědí na otázky ohledně vlastností té varianty. Přesto myslíte, že budete muset změnit ten oznámený plán budoucí vládní pětikoalice v boji proti koronaviru? Připomínám plán, který je v tuhle chvíli veřejnosti známý na několik málo dnů. Ano, já se domnívám, nebo jsem přesvědčen o tom, že se vlastně nic měnit v tuto chvíli nemusí, protože tím, že my nevíme nic o tom, že by se v jeho způsobu šíření nebo v jeho infekciozitě projevovalo něco takového, že by to znamenalo, že se chová v té obecné rovině obdobně, jako se chová ten dosavadní koronavirus, tak to znamená, že vlastně nemáme v tuto chvíli co měnit, protože nevíme co. To znamená, je to zase otázka toho dalšího vývoje, ale jsem spíš přesvědčen o tom, že ty mutace, které budou přicházet, budou mít vlastně podobné vlastnosti jako ten původní virus. Bude jenom rozdílné to, jak rychle se budou umět šířit a jaká bude ta infekční nálož, kterou se bude šířit, to znamená, jaké budou průběhy toho onemocnění. Ale ten základní epidemiologický princip, jak s tou infekcí zacházet, ten se nemění, rozumím, se nemění principiálně. Už to tady zaznělo, že ta varianta v tuhle chvíli je podchycená zavčasu, že zkrátka sledujeme hned ten první příklad a sledujeme případ a sledujeme ho důkladně a důsledně. Dokážete si představit, že by se podařilo nákazu variantou Omikron skutečně izolovat tak, že by třeba v tuzemské společnosti nepřevládla? Tak já si myslím, že zaprvé to, co je v tuto chvíli rozhodující a nejdůležitější, je laboratorní práce na tom, abychom zjistili, jaké jsou jeho vlastnosti a zda reaguje na v současné době podávanou vakcínu. To je ta základní věc a ta vakcína by se musela upravovat co nejrychleji, pokud by měl nějaké takové vlastnosti, že by na tu stávající vakcínu nereagoval nebo reagoval malým vytvářením toho obraného obrazu. To je ta první a základní věc, od ní se bude všechno odvíjet, jestli tedy ta otázka toho očkování bude funkční, nebo jestli se bude muset v nějaké podobě modifikovat. A pravděpodobně, že se bude muset ta vakcína upravit, tady určitě je, tak se ty virové kmeny chovají, ale neměl by to být v zásadě veliký laboratorní problém. To variantní řešení je pravděpodobně v těch laboratořích na stole, oni už se s tím zabývali nebo zabývají a zase se vrátíme zpátky k tomu základnímu, to, co je důležité a v tuto chvíli ještě důležitější je očkovat. Říká předseda zdravotnického výboru poslanecké sněmovny Bohuslav Svoboda. Děkuju vám za váš čas, hezký večer. Hezký večer.
My jsme stále ve studiu také s molekulárním genetikem Janem Pačesem. My už jsme to zmiňovali, ale kdy můžeme očekávat odpovědi na všechny ty otázky, které teď vědce zajímají? Vy jste sám říkal, že bude potřeba zjistit x parametrů. Kdy to bude? Tak některé věci budeme vědět velmi rychle. Například před 3 dny jsem dostal otázku, když se ta varianta poprvé začala v médiích probírat, jestli si myslím, že to dokážeme se jí vyhnout jako Česká republika. Před 3 dny jsem byl optimistický. Včera večer jsem si ještě říkal, tak hlavně, aby to tady nebylo v zimě, aby nám to, když by byla horší ta varianta, tak aby to bylo v létě a ne v tu špičku. No a dneska už vidíme, že situace je horší. Doufáme, jste pořád optimistický? Jsem pořád optimistický, protože tak virus si s náma hraje na takovou schovávanou, ale zatím se zdá, že pomalu, možná se to ne každému zdá, ale mně jako teda biologovi se zdá, že pomalu nad ním vítězíme. Víme toho už opravdu hodně a ty kroky, které můžeme dělat, už máme docela dobře ozkoušené. Například teď jsme slyšeli o vakcínách. Firma Pfizer vydala prohlášení, kde jednoznačně říká, že je schopná do 100 dnů už distribuovat vakcínu proti nové variantě, když to bude zapotřebí. Firma Moderna se nenechala zahanbit a dokonce řekli 60 dnů. Tam samozřejmě největší čas vlastně není ani ta změna té výroby, ani ta výroba, ale ty testy a to schválení. Možná i vás se zeptám, jako jsem se ptal pánů poslanců a politiků. Myslíte, že ta opatření jsou tak funkční, že by se podařilo Omikron izolovat a třeba by to tím jedním případem začalo i skončilo? Myslím si, že vzhledem k tomu, že už se to objevilo v Evropě v několika zemích, tak bohužel asi jsme, přestože jsme to objevili rychle a zareagovali mimořádně rychle, tak asi je to pořád pozdě. Teď jsem spíš skeptický. Tento jeden případ pravděpodobně dokážeme ale jako uzavřít, ale asi jde jenom o zpomalení. Ale ono to vyplývá z celé té biologie toho viru. Prostě vždycky nakonec vítězí ten, který je nejlepší, jestli je tenhle zrovna teď nejlepší z hlediska viru, ne pro nás, tak jestli je tenhle nejlepší, tak asi nakonec vyhraje a bude všude. Proč vlastně ta sekvenace, kterou se ten virus potvrzuje, je zapotřebí? Proč nestačí ten diskriminační PCR, který řekne, to je ta varianta? To diskriminační PCR funguje tak, že si z toho viru vybereme jenom jednu malou část. Ten vir má 30 000 písmenek. Diskriminační PCR testuje jenom, jestli je tam přítomná ta RNA a případně jedno nebo dvě písmenka testuje, která jsou. A jak jsme slyšeli, tato varianta jenom ve spike proteinu má 32 mutací, takže s nám nezbývá nic jiného, než ji přečíst celou. Ta délka toho čtení, den a půl, dá se to zrychlit? Je to omezeno lidským faktorem, je to omezeno výpočetní technikou? Na čem to závisí? Je taky nastavená ta technologie. Jistě nějaké drobné zrychlení by bylo možné, ale uvědomme si, že tady neexistuje jaksi ty laboratoře, které by byly připraveny to dělat takhle rychle. Aby se taková věc vůbec finančně dala utáhnout, tak v tom jednom sekvenačním běhu, kdy teda ten přístroj běží a čte tu genetickou informaci, tak my testujeme třeba 100 vzorků, ty se musí nasbírat. Nemůžeme testovat každý zvlášť, to by bylo 100x dražší, to je prostě nerealistické. Takže dovedu si představit, že třeba, dejme tomu armáda, kdyby potřebovala, takže to dokáže dělat opravdu velmi rychle, ještě to sníží ten čas, ale pro ten normální provoz, to je ta nejkratší doba, kterou jsme schopni zařídit. Tak uvidíme, jaké budou ty další dny a týdny. Komentář v tuto chvíli připojil molekulární genetik Jan Pačes z Ústavu molekulární genetiky Akademie věd České republiky. Věřím, že i v nadcházejících dnech a týdnech se s vámi diváci ČT24 uvidí. A já vám v tuto chvíli děkuji za pozornost. Speciální vysílání prozatím končí. Další zprávy nabídneme v 10 večer.